Fotbalisté FK Kralupy si připsali další výhru. Na domácím hřišti se utkali proti mužstvu z Klecan, a to s výhrou 2-0. Viděli jste sami, těžký terén, bylo to bojovný. Nemůžu klukům nic říct, kromě lepšího řešení v útoční fázi. S obranou jsem docela spokojený. Ale jak jsem říkal, na tomhle terénu se špatně kombinuje a bylo to dneska vidět, spíš to bylo o vůli. Góly domácích má na svědomí kapitán týmu Luboš Krejza a hráč s číslem 57 Štěpán Janíček. V celkové tabulce pořadí se Kralupy drží z 20 body na 4. místě. Ale myslím si, že nás čekají soupeři, kteří jsou pod náma. Ač to nerad říkám, povinnost je tam vyhrát, ale je to kulatý a nikdy nevíte, jak to může dopadnout. Budu muset kluky nabudit tak, aby to vzali, že to pro ně těžké, že to budou všechno těžké zápasy. V dalším zápase nastoupí proti Kralupům mužstvo Zvotic. Zápas je naplánovaný na 4. listopadu od 14 hodin. Pro Kralupy TV Jaroslav Šetlík.